Tak dobrý den, já si myslím, že jsme do zápasu dobře stoupili, že prvních 20 minut jsme tam měli šance, závary, hodně standardek a potom jsme z toho trošku vypadli, Pardubice nás přehrávali. Naštěstí pak jsme dali gol ze standardky a do poločasu si myslím, že to bylo dobrý. Pak na začátku druhého poločasu jsme dostali podle mě takový blbej gol, ale pak jsme se do toho už nedostali. Myslím si, že druhý poločas už to byla spíš taková bitva. Dobrý den, Lukáš Michalík, Český rozhlas. Vy jste byl hlavně v tom prvním poločase hodně aktivní, měl jste tam i nějaké střelecké příležitosti, tak která ta situace vás třeba mrzí nejvíc, že nedopadla? Byla tam nebezpečná střela i různé jako průniky po křídle? Tak mrzí mě určitě hned ta první, jak jsem dostal od Michala Fukaly center, tak jsem si zpracoval a na poslední chvíli mi to, myslím, obránce zblokoval, nebo jestli to chytil golman, nevím. A druhá, co mě mrzí hodně, je, jak jsem dostal od Matěje Valenty balón a já jsem ještě chtěl si přehodit obránce, ale myslím si, že už jsem měl střílet. Vy už nějaký čas nastupujete na té pozici podhrotového hráče, když dřív jste hrál taky hodně z křídla, tak sedí vám to víc, ta pozice desítky? No, myslím si, že jo, že jsem se v tom docela našel a mám tam hodně volného prostoru. Dnes hrál v soutěžním zápase poprvé Viktor Olatunji, tak jaký na vás zatím udělal dojem na hrotu útoku? Tak je to skvělý střelec, ve Vápně všechno, co ho najde, tak většinou je gól. A i do mezihry je výborný, že podrží balón, zakraje a my ho jenom doplníme. Ukazuje to na tréninku, že opravdu ty střelecký instinkty má? Ano, většinou z centru se nemýlí, je hlavu má fantastickou. Zeptám se ještě na terén, to bylo velké téma, protože ještě v pondělí tady bylo 15 čísel sněhu, tak jak vypadalo z vašeho pohledu? Tak myslím si, že první poločas to bylo dobrý, ale druhý poločas už se to trošku zhoršovalo. Myslím si, že stále se na tom dal hrát fotbal, akorát je to trošku těžší ten terén, ale bylo to podle mě za mě dobrý. Dnes proti vám chytal Florin Nica, tak překvapilo vás, že se objevil v Pardubicích. Vy sám osobně jste se možná těšil ne na konfrontaci s Jakubem Markovičem, kterého znáte? Tak tu informaci jsme dostali včera nebo dneska ráno a hrozně nás to překvapilo, že Pardubice udělali takhle skvělého golmana a nakonec chytali proti nám po jednom tréninku.